Bude to jenom pár otázek a pokud se vám nebudou ty otázky líbit, máte právo nevypovídat. Když jsme u té policie ještě, já jsem chtěl zeptat, jestli jste ozbrojen a jestli byste mi případně půjčil vaši zbraň. Tak teď tady ozbrojen nejsem, ale samozřejmě, protože vy nemáte zbrojní průkaz, takže určitě byste věděl, že zbraň se nedá půjčovat, jenom pokud na střelnici, kde jenom pod dohledem. Jenom tak za rohem. Tak možná potečkem. O vás se říká v médiích, že jste Bčko Andreje Babiše, ale já si myslím, že to není pravda, poněvadž já jsem zjistil, jak ve skutečnosti Bčko Andreje Babiše vypadá. Tak můžu teďka, otázku, jak to vypadá teda. Já vám to hnedka ukážu i divákům, je to velké odhalení, nikdo to zatím nezjistil. Tady je Bčko Andreje Babiše. A můžeme si, a teďka můžeme si klidně dát, jo, jestli ne, chcete. Ne, ono je to zdravý. Já vím, ale já jsem měl zmrzlinu, teď mě to. A jste být spojený s tím Babišem, proto se toho bojíte, ne, že jo? To ne. A je to fakt to, co to je, jo? Jo? Já si namračím večer pivo, to bude lepší. Hezky holky tady chodí. Jakou máte nejradši sladkost? No, sladky moc nejím, ale teď jsem si vlastně poprvé, tak jsem tady byl, tak jsem si dal zmrzlinu. Takže chutná mě zmrzlina, ovocná, bodová. Já jsem čekal něco jiného totiž. Co? Já si myslel, že máte rád pendreky. ty mě nechutnají vůbec. Já jsem to jako myslel jako já pendrek, vím, jako já jsem to pochopil. Od policie, jako obušek. Ale já zase, jestli jste mě nastudoval dobře, tak jsem musel věřit s pendrekem, já jsem neměl nic společného, jsem byl kriminalista. A kriminalisté nemají pendreky, ty mají ty zbraně, mají ty pouta a zatýkají ty nehodný kluky, co třeba zobou, co nemají zobat. Vy se věnujete hodně boje s korupcí a tak podobně. Tak jsem vás chtěl vyzvat, jestli byste nechtěl přímo našim divákům třeba, nebo ne našim divákům doufám, ale přímo těm korupčníkům a zlodějům jako vzkázat něco přímo do té kamery, jim říct, co se stane, až Robert Šlachta přijde do parlamentu. A já jsem ještě, poněvadž když to člověk říká takhle v dnešní době, nebo obecně už to tolik člověka nezaujme, tak jsem přemýšlel, že bych, a když nemáte tu zbraň, tak já se vám donesu jednu. Já jsem tady donesl po dědečkovi. Jo, vy máte taky revolver. Paráda. Jo, no, tak, ale já mám větší. Já mám menší, mě stačí menší. Jestli byste zkusil něco s těm korupčníkům, těm zlodějům v politice a i mimo ní vzkázat, hlavně jako s tím revolverem, aby to bylo ten důraz. Já si myslím, že já nepotřebuji ani ten revolver. Já ho nepotřebuju. Ať se bojej, protože to, když se budou bát, tak je to jenom dobře. Ať tu Českou republiku a ty české lidi nechají na pokoji, ať se těm lidem tady žije. Běžte odsaď.